Ahoj přátelé, já vás vítám u dalšího gameplay lomeno review a dneska na hru Grim Dawn. Ano, slyšíte dobře, tohle je trošičku už oldschoolovější ARPG, přece jenom má pár let za sebou, ale rozhodně se jedná o věc, která je teďka v roce 2024 aktuální. Proč je to aktuální? Do hry Grim Dawn vyšel na konci roku 2023 novej Update 1.2, který remakeuje spoustu herních mechanik. Například se tady můžete takhle vyhýbat, dodžovat takzvaně, máte tam předělaný equipmenty, dropy, obtížnosti a spoustu dalších věcí. To ale není všechno. Do hry taky tenhle ten rok má vyjít nové rozšíření, už třetí rozšíření, které má přidávat nové oblasti, nové kusy questů, nové monstra, dungeony a všechno možné. Takže tahle hra by tenhle ten rok mohla zaujmout ty milovníky her, který prostě si pošušňávají tady na Grim Dawnech, na Titan Questech a tak podobně. My dneska ale nebudeme zdržovat, já ještě moc děkuju Romanovi, jednomu z našich členů, který nám hru poslal, a my se teďka pojďme na hru společně podívat. Tak, co tady máme hnedka za questák? Tak, jsme šťastlivec, běž si promluvit s kapitánem Bourbonem, no tak s kapitánem Bourbonem si půjdu promluvit rád. Tak, kde najdu toho kapitána? Hele, je dál po cestě, takže někde tam běž na náměstíčku a tam ho potkáš, OK. Je na tom hodně cítit prostě ten Titan Quest, na první dobrou musím říct. Ono konec konců i ten leveling, co jsem koukal, je hodně podobný. Máme tady mapu, mapa vypadá úplně v pohodě, můžete si prohlídnout, že tady jsou takový modrý kuličky, což jsou nejspíš NPCčka, nebo něco podobného, možná nějaký interaktivní prvky v té hře. Máme tady trénovací panáky, tak, parádička. Hodně mi přijde, že to UI je takový malinký, člověče. Možná, že to zkusím ještě trošku zvětšit, jestli to půjde. Tak, takhle je to mnohem lepší, dá se to nastavit normálně v nastavení grafiky, pokud by to někdo hledal, tak je to tady v této předposlední záložce a tady je UI Scale, jo? Není to tady v interface, jak by to někdo čekal. Tady máme nějakýho dalšího týpečka, ty seš ten týpek, co málem visel. No jasně, to jsem já. Hele týpku, ale já musím jít po cestě, mám tady před sebou úkol a už nám tady svítí hvězdička. A to je kapitán Bourbon, nazdar Bourboňáků. Tak přátelé, já jsem si tady pokecal s místníma a říkají, že tady mají klasický ARPG problém, jako všechny hry, které snad začínají. A prostě se tady někde v okolíčku probudili mrtváci a zaplavili tam nějaký rozcestí, takže tam mám jít a mám to vyřešit. No, úplně stejně začíná Diablo 3, úplně stejně začíná Path of Exile, že jo? Takže známe to, jdeme tady prostě vyřešit problém s nemrtvýma, pojďme to tady pořešit. Klasický problém. Už nám tady spadl nějaký item. Prej tady v tomhletom updateu ty itemy padají mnohem míň. A to je nějaká bambitka. No, to se mi líbí. Možná budu bambitkovač, čověče. Bambitkovač, to je dobrý slovo. To je dobrý slovo, to si zapamatujem. Budu to používat. Každopádně v této hře, jak vidíte, není nic jako nějaký úplně vyloženě limit na to, co můžete nosit, můžete kombinovat různé zbraně, můžete dokonce kombinovat potom různé ascendanci, nebo jak bych to pojmenoval, různé klasy. A to si možná rovnou teďka ukážeme. Máme tady totiž nový level a můžeme si vybrat právě klasu. Postupně budeme moct vybrat klasu druhou. Takže funguje to úplně stejně jako třeba právě v tom Titan Questu, který jsem zmiňoval, že vy si na začátku vyberete třeba tady Soldiera, potom v tom druhém výběru si potom vyberete, pokud to teda říkám dobře, myslím si to, třeba Arcanistu a vznikne z toho nějaká jako multiklása, to možná znáte třeba z Radši Doupěte. Tak, co tady máme? Máme tady teda Soldiera, to vypadá jako klasický palach, máme tady Demolitionist, jo, to jsou samozřejmě tyhleti pušky a bomby a tak dále, Okultista, který využívá spíš nějakou magii, Nightblade, to bude nějaký assassin, arcanist, to vypadá na nekromancera a šaman, zase nějaký blesky a tak dále. Mně se hodně líbí ty pušky, ty vypadají dost zajímavě, pyrotechnika, bomby, a myslím si, že na boj s nemrtvýma to bude úplně skvělý nástroj. Takže já to zkusím takhle vybrat. A potom tady máme ještě dokonce nějaký devotion, což absolutně nevím, co je. Je to nějaký pokročilejší systém nějakých souhvězdí, k tomu se asi dostaneme, doufám, časem. Každopádně, pojďme si tady prvně dát nějaký body. Máme tady 3 dostupné body. A my si musíme samozřejmě naplnit tady tyhle, jak se tomu říká, jakoby breakpointy, to pojmenujeme stejně jako v Diablu, který nám otevřou vždycky tu linii. Jo, takže já když si tady takhle dám bod, tak teďka se mi otevřela tahle linie a můžu si tady rozdělit nějaké body. Takže tohle to zní docela dobře, protože to dává ohnivý poškození a to se mi docela líbí. A dává to ještě nějaký poškození navíc, krom té kulky, kterou to vlastně dělá jako defaultně. Já si semka takhle hodím bod.
A vyzkoušíme to a potom si když tak rozdělíme ten další bod. Můžete si to i dokonce takhle restartovat, což je velice příjemný. Když se nahoru spletete, tak si to můžete kdykoliv předělat. Potom tady máme ještě teda charakter window a tady máme jeden dostupný bod úplně stejně jako právě v tom Titan Questu. Vidíte, že tady z toho rozložení je prakticky jedna ku jedný. Dokonce tady jsou úplně stejně udělané ty rezistence, akorát tady jsou nějaký navíc samozřejmě. A máme tady co? Máme tady rozdělit body do fyzik, což nám dává body k fyzické dovednosti, jako je síla, bojovat se silnějšíma a těžšíma zbraněma a tak dále. Nebo třeba agilita, aby jsme utekli nepřátelským útokům. Taky nám to vylepšuje kapacitu na bolest a abilitu regenerovat vlastně rány. Potom je tady cunning, takže tohle je bonus do životů, do physical damage, pierce damage a duration damage. A zvyšuje naše combat techniky, zvyšuje physical pierce, bleed, blabla, to jsem říkal. A OK. A taky ranged ataky. Šance na landnutí range ataků, takže cunning bude určitě hodně důležitý, no a spirit bude pochopitelně na magii. Takže pro nás nejspíše, pro demonologist, bude dobrý ten cunning. Tak jo, zjistil jsem další dobrou věc, když si chcete přiřadit někde nějaký skill nebo nějaký poťák, tak můžete jednoduše takhle si přiřadit pravým tlačítkem kliknutím na tu kolonku a vybrat si, co tam chcete dát. Taky v tomhletom updateu ten autor předělal, jak fungují elixíry, jo? Tak abyste nebyli zmatený, už ty elixíry jsou vlastně jiný, než to bylo dřív, že jste měli normálně v inventáři fyzicky, teďka je máte vlastně stejně jako třeba v Path of Exile nebo podobně, jo, že jsou vlastně součástí normálně toho UI a dobíjejí se automaticky. Tak, pojďme dál, máme tady už přiřazený ten náš fire skill, tak pojďme mrknout, bum. Ono to ani nestojí žádnou spiritu, takže to můžu spamovat, to je super, tak to jsem si nemusel dávat ani na levý tlačítko, já se to dám takhle na pravý a budu dělat pravý levý. Dá se tady zapnout overlay mapa. Mě docela potěšilo, ale si to nejde. Tak, co tady máme? Našli jsme tady Francis Gun of Alacrity. OK, no jistě pane. Takže teďka, my nemůžeme double? To možná budeme moc později, teoreticky mě napadá. Rovnou jsme tady našli nějaký enchant, ale až od 5. levelu, který nám konvertuje naše útoky do ledového a dává nám ještě nějaký další věcičky. A zatím teda bohužel nemůžu mít v obě dvě bambitky, myslel jsem si, že můžu, možná časem, anebo si to pletu ještě s Viktor Vranem, který jsem taky viděl, že použila dvě bambitky. Každopádně, vyrazíme dál, říkal jsem před chvilkou, že by bylo taky dobrý vědět, jestli se tady dá nějak highlightovat, co se dá rozbít a co ne, a co se dá sbírat na zemi. Control ani Alt mi nefungují, tak možná mi můžete napsat do komentářů, co dělám špatně. A tak. A jinak se mi to zatím velice líbí, je to dynamický, kombat je fajn, looting vypadá hodně dobře a i celkově ta atmosféra. Máme další level up, levelování jde dobře. Tak, našli jsme Polished Emerald, to bude asi zase nějaký další enchanting. Žlutý boty, vidíte, že ono padá celkem hodně těch žlutých itemů a tak podobně. Ten autor prej údajně právě hodně limitoval dropy, aby nepadaly úplně tolik jako blbosti a spíš jako celkově, aby padalo míň itemů, ale aby ty itemy vlastně dávaly větší smysl. To hodně se mi líbí, že jsem v první lokaci a je tady jako asi čtvrtý typ monstra, jo, který jsme potkali. Jsou tady ty psy, ty oči lítající a ty brouci, potom tady byly kostlivci a kostlivci v brnění, tady ty zombíci. Pátý dokonce. Docela jako v tomhletom je to fakt hustý. V svém putování jsem našel tohletoho rytíře a říká, že všichni umřem, tak hele, uklidni se, odkaď seš. Tak byl jsem s nějakou skupinkou přeživších, někde na Devil's Crossing a u nějaký starý věznice, ale začne nám docházet jako zásoby a sám jsem se nabídnul, že půjdu prozkoumat jako je ten Devil's Crossing a myslel jsem si, že to je dostatečně bezpečný, ale byl jsem v omylu. Pojďme, potkáme se na Devil's Crossing. Tak, parádička. Máme promluvit Faldisem, který je na Devil's Crossing. Já jsem si uvědomil, přátelé, že já jsem se tam mohl teleportovat. Hnedka tady z té základní bejsky. Ale tak trošku jsem se rozhodl vydat pěšky, což nevím, jestli je dobře nebo špatně, aspoň jsem si tu hru trošku ošahal. A každopádně dostali jsme zase nějaký body a těch bodů dostáváme teda spousta, což je super. Já si tady naklikám další body do té naší plásy, aby se nám otevřely nový skilly, protože chci vyzkoušet něco víc. Zatím
máme v podstatě jenom auto a tak. Což není špatný, ale už bych klidně měl nějaký dynamičtější kouzlo. Nepřišel jsem na to, jak si změnit minimapu, takže to je trošku škoda. Každopádně, našli jsme Burial Hill a myslím si, že tady pohřební kopec, no. Myslím si, že bychom tady měli něco dělat, že tady máme nějaký questoš. Jo, jdeme správně. Jeden quest máme správný a druhý máme na Devil's Crossing. A tady máme jít do jeskyně na tomhletom kopci. Tak přátelé, já jsem si na sebe nahodil na ten Flame Touch, což mě automaticky pohltí oheň, jo, i moje kamarády, je to takový aura, která mi přidává plus 10% fair damage, lightning damage, burn damage, electrocute damage a ještě mi to dává nějaký další věci, jakože ještě mám navíc 7 fire damage jako fletově, mám 12 offensive ability, vidím jakoby dál asi a mám nějakou energii rezervovanou, takže to funguje úplně stejně jako třeba Path of Exile, když si na sebe nahodíte nějaký aury, tak máte rezervovanou energii. Nestojí mě to jakoby nic, automaticky se to aktivuje. A ani to nejde vlastně aktivovat jako pasivně, nebo to nejde deaktivovat. A což je takový zvláštní, ale asi to takhle je udělaný schválně. To jsem ale ještě chtěl říct k tomu. Tak můžete si všimnout, že ono to vlastně nemá úplně moc těch aktivních spelů, ta postava, jo? A zase nevím, je nemá, co dívejte, ohnivci, ohnivý zombici. Tyhle ti už teda dávají trošku damage. Já bych je měl zabít první. Tamhle je to už nějaký summoning rituál pro ně. Nejsem si jistý a vyzkoušíme se rovnou podku, hele. Podka se nám nabila, vidíte, že ona to má nějaký cooldown klasicky. A jakmile se to vlastně rechargene, tak bychom to měli být schopni použít znova. Pojď, tu dostat někde k němu. Tady to trošku vystříkíme. To on je furt oživuje, aha. Nemám na tebe úplně damage, jako. Chlape, musíš to vydržet. Bude to trvat, než tě zabiju. Ale nevidím tady vůbec žádný krystal, který by tě zabil dřív. Takže si to pěkně odsloužíš poctivě. Ránu po ráně. To bude mít za sebou, chlapci. Práce mi tady pletou ty ostatní. Byli brci. Tak a je to tam chat. A našli jsme dokonce nějaký Mystic Kizok School of DK. Plus 30% fire damage. A tady ještě nějaký další věcičky, dokonce nějaký brněníčko a tak dále. Takže jak jsme na to čet, máme tady nějaký hezký ten, nějakou bundu. Dává to, to je spíš na cold damage a tak dále, ale to nám jedno. Dostali jsme toto. Item in inventory a je to raritní ovhenda, která vyžaduje 76 spiritu. Jo, tady tohle to bychom si museli dát jako navíc bodů. A potom by nám to přidávalo teda všechny tyhle ty věci. Fire damage, offense. Regeneration, Flame Touch plus 2 levely. Počkej, Flame Touch to je tohle. To není vůbec špatný, člověče. Ještě jeden bod. Tak jo, obětuju. To bude hodně dobrý chat. Sice jsem si tam nechtěl dávat úplně body, ale musíme jít na to. Co jsme dostali dál? Dostali jsme tady nějaký scrap. Materiály jako bolty, leather cordy, low grade materiály, které můžou být použitý na nějaký kraftění pravděpodobně, takže to je super. Teď to bude asi jízda, podívejme se na to. Bum. Dáváme skoro dvojnásobný poškození. Jo, tak tato ovhenda v kombinaci s těma dalšíma věcma nebyla vůbec špatná. Rozbijeme to tamhle z dálky pěkně. Pěkně, takhle, na srabíka. A můžete si všimnout, že tamhle v popředí je nějaká ruined shrine. Nějaká prostě zbořená svatyně. A my když očistíme tyhle ty svatyně, tak podle té hry bychom měli být schopní dostat nějaký ty devotion pointy, což jsou ty souhvězdí, jak jsme tady našli vlastně pod tím eskem. Takže to společně půjdeme prozkoumat. Půjdeme očistit tu šrajinu od mrtváků. Máme tady tyhle ty aether krystaly. Tak a aha, a ty aether krystaly potřebujeme, aby jsme očistili tu šrajinu. Parádička. Putration, dostali jsme jídlo. To se vždycky hodí, že jo? Ono se nám to zapl takový event, tady máme nějaký věci na prodej. Rozstřílíme tady zbytky zombáků. A hele, jak jsme na tom, shrine už byla obnovená. Paráda, když dáme teďka esko, dáme devotion, tak skutečně, vy to teda nevidíte pod mojí kamerou, ale já vám to teďka ukážu, pod mojí kamerou vidíte, že jsou ty devotion body. Takže já to zkusím tu kameru na chvilku dát sem, ona bude zase zavazet v inventáři, jo, pro změnu. Ale teďka, co tady máme? Máme tady vlastně první souhvězdí, na ty další potřebujeme nějakou affinity, což vůbec nevím, co zatím je, ale tady v tom prvním souhvězdí si můžeme něco vybrat. Máme tady buď to defenzivní abilitu,
plus 5% životů, ofenzivní abilitu, anebo 5% životů. Takže jsou to v podstatě pasivky, něco jako v Path of Exile. A musím teda říct, že toho je tady hromada, velká hromada, že ten build bude moct být hodně zajímavý. Já jsem si tady našel tohleto souvězdí netopíra, který má 20% šanci na to, že dám dvojitej útok asi. Asi to tak chápu. Takže abych to mohl udělat, tak já si musím vzít teda zelenou. A zelenou máme tady. Často kliknu. A je to přesně tak, jak jsem říkal. Takže teďka potřebuji další body. A potom si budu moct vlastně přeskočit na tyhle ty další souhvězdí. Jo, a půjdu tímhle tím směrem. Takže tady budu mít šanci na netopejra, budu tady mít šanci tady na další prostě asi na nějaký dvojitý útok a tak dále, jo. Nevím dokonce, jestli se ta hra dá hrát. Jo, dá se hrát v mulťáku. To jsem viděl v inventáři, v menu, že tam byly nabídka single player nebo kooperace. Takže vlastně i v tom je ta hra dost dobrá. Hele, další typ monstra, super. Vy jí můžete klidně hrát s kámošema. A ani vlastně vás nevíde úplně tak na takový hrozný bakšiš. Do 4. ledna ta hra úplně se vším, krom toho posledního updateu, který ještě nevyšel, ten datadisk, jakoby, co má vyjít tenhle ten rok, a tak vás vyjde teďka na 30 euro, což je rozhodně dobrý kauf, že mimo tu slevu vás to vyjde, tuším, na dvojnásobek. Takže rozhodně teďka, pokud se vám hra líbí z toho gameplaye, tak máte čas do 4. ledna si koupit, jinak můžete využít i linky dole v popisku videa na Humble Bundle nebo na Fanatical, kde najdete hru možná taky v nějaké slevě v průběhu roka. Co se mi na této hře hodně líbí, tak si můžete všimnout, že za dokončování questů pro ty jednotlivé oblasti dostáváte reputaci. Ta reputace vám patrně odemyká další questy a tak dále, protože v momentě, kdy jsem splnil ten úkol, tak se mi otevřely právě nové questy. Řekl bych, že to třeba bude i souviset s tím, kolik stojí různé věci, jaký máte výhody v tom městě a tak dále, takže rozhodně jedna ze zajímavých věcí, která tomu dává nějaký další prvek navíc. Tak přátelé, já jsem nabral hroznou hromadu questů a teďka tady máme ještě obchodníka, kterého jsem vám chtěl ukázat. Vidíte, že je to úplná klasika, jo? Obchodníci prodávají různé věci, někteří to prodávají víc, někteří méně, ale můžete tady takhle hezky prodávat ty věci, které se vám třeba nehodějí nebo se vám nezdají. A my máme teda teďka spoustu questů, které můžeme jít dělat. Máme nabírat nějaký scrap, takže nějaký bordel, prostě součástky pro jednoho ze strážníků, pro Barnabáše. A potom tady máme zabít nějaký osáky, nějaký elitní monstra, zombíky a pro nějakýho týpka, který už jsem zapomněl, jak se jmenuje. A máme tady taky najít nějaký amulet, máme najít nějakýho učně, nějakýho alchymisty Kasparova, který nám povídal o tom, jak jsou důležitý ty šrajny a že si můžeme ty Aether krystaly, tyhle ty krystaly přivádět na skill pointy u něj. A jo, nevím přesně, jak to zatím funguje, ale už nám tady dal právě nějaký skill point navíc, takže s levelem máme dohromady 4 skill pointy. Tak jo, vylepšili jsme si další bod, dali jsme si to tady do Vindictive Flame. A musím říct teda, ale že to je další aura, jo, takže v tomhle mám takovou jemnou kritiku pro tu hru, že vlastně člověk tady nemá de facto žádný aktivní kouzlo zatím, který by si mohl jako dát, a to už jsem tady investoval poměrně hodně bodů. Chtěl jsem vám ukázat, že občas se ve světě spawne takovýhle event, což je nějaká ta rift brána, ze který se můžou takhle spawnovat monstra. A když to vyčistíte, tak se z toho stane asi klasický portál, to vypadá. Tak jenom tak jako přišlo mi to zajímavý. Plnou náhodou jsem našel jedno z těch monster, který mám zabít. Tady ten Ilius the Decade. No, rozložený Ilius. Je to jedno z těch NPCček. Vidíte, že už krásně dostává i tím burningem, i tím hořením. Že týpek má vlastně smůlu. Občas fakt vystřelím dvakrát, to je super. Tak, našli jsme Poisoned Copper Band of Basilisk. Nice. Nějaká další věcička zelená, která absolutně nevím, kam se mi dala do inventáře. Aha, prsten. Nice, parádička. Poison damage dává na 5 vteřin, defenzivní abilita, regenerace zdraví, pierce resistance a poison acid resistance. Tak, rezistence se vždycky hodí. A hele, tady nějaká knížka. Co to je za knížky? Počkej, to je nějaká nová puška. Nebo co to je? Blunderbuss, ale infernal, takže ohnivá. Co to má? 4 až 9 fire damage. Plus 15% fire damage, fyzické damage konvertováno do fire damage 16%, attack speed, Blackwater Cocktail, plus 2 body. Blackwater Cocktail je tohle, ne? Tohle, to je ten fire. To nemůžu sakra. Takhle, to by mě tak pomohlo. Tím štýskou. Rádička. Damage tam typu dobrý. Ničíme aether, tak. Nádhera a další
Jo, to je ten další týpek, toho máme zabít. A, žer fireboly, dej si. Další scrap, on mě zastavil. Tenhle ten má trošku mechaniky, dokáže vás zastavit a potom vám dá vlastně... Potom vám dá tady ten plamenomet, což je fajn. Konečně nějaký mobka, která jenom neběží dopředu. A on se může i regenerovat. Se regeneruje tím ohněm asi. Vypadá. Trošku silnější tenhle ten. Pojď. Hotovo. Nádhera. Další, hele. Další věc, nevím co to je vůbec, ale poberu to. Nějaký zase amulety, tohle, takže jsme splnili i další quest. Zároveň z něj spadly nějaký další věci. A co tady teda máme? Máme tady Resistance Milton's Cascade Turquoise. Lightning damage nám to dává, damage do Aether, Corruptions, Fire Resistance, spoustu zajímavých věcí. Takže proč sakra ne, ale budeme na to potřebovat nějakou fyzík a nějaký levely, takže ještě asi jeden level mám pocit, nebo dva levely a nějakou fyzík, takže něco nahodíme, ať můžeme sbírat předměty. Tak jo, dostali jsme 10. level a přesně jak jsem předpovídal, tak si můžeme vybrat nějakou klasu. Vidíte, že teda v podstatě máme na výběr z těch původních, takže tady máme buď to okultistu, Nightblade, Soldiera, Arcanistu nebo Šamana. No, tak jsem si koupil všechny ty DLCčka, chat, je to za to vy. Ne, je to dobrá hra. Hele, fakt je to dobrý, baví mě to, plánuju si to zahrát, takže pokud chcete vidět další díly z této pecky, nahoďte na tohleto video aspoň 30 lajkosů a pojďme na to. Já jsem si teďka teda aktivoval DLCčka, vidíte, že mi tady přibylo hrozná spousta věcí, které si můžu, nebo věcí těch klas, které si můžu vybrat. A samozřejmě se nám rozšířil i ten Devotion Strom, rozšířil se nám strašně moc jako možností, které v té hře vůbec jako máme. A, takže to rozhodně stojí za to. A co je na tom ještě nejlepší? Tak když půjdete na stránku Nexus Mods, a tak tam najdete i mody, které si na tu hru můžete stáhnout. Já si to prvně zahraju bez modů s váma a až si to dokončíme aspoň jednou, až se dostaneme do endgameu, tak potom zkusíme i nějaký ty modíky a pro vás udělám klidně nějaký modlisty. Zároveň teda, pojďme mrknout, co tady máme. Já jsem se mrkal, že se mi tady docela líbil ten Inquisitor. Takže, protože to je kombinace vlastně, Inquisitor může používat blesky a zároveň ten oheň, co jsem tak pochopil. Takže to se mi hodně líbí. Něco si tady zase přečtu, navolím. Každopádně vidíte, že tady je hnedka na začátku tenhle ten Range Expertise a to vypadá, že můžu používat ty dvě bambitky. Přesně jak jsem říkal, otevřely se nám dvě bambitky, takže teďka už můžeme vesele začít s questákama. Hnedka tady ve městě jsem se ještě všimnul, že tady je nějaký to sklepení a podle mě to je to sklepení, kde máme najít toho učně toho Kaspara. Takže já se tam jdu vrhnout. Je to takový dungeon asi v rámci... Ty krásu, no tak to střílí úplně jako extra rychle. Nice. A hodně se nám zvedlo i damage. Koukal. Máme 309. Ale tím, že střílíme z dvou zbraní, tak máme jakoby mnohem větší šanci na vystřelení těch dvou nábojů. Takže ve výsledku to damage nám zdvihlo jako fakt mega násobně teďka, jak vidíte, tam střílím skoro pořád dva náboje. Hele, tady je nějaký bosando. Pojď, easy, dáváme to krásně. Jo, tenhle ten build vypadá hodně zajímavě, rozhodně se mi hodně líbí. Hned k nám padly ještě takhle dva zelený itemy. To je tohleto, panebože, jo, to je offhanda. A tady nějaký prsten, který má lightning damage a spoustu věcí. Dejte mi vědět do komentáře, jakou klasu hrajete vy, pokud Grimdawn hrajete, nebo jakou byste si zahráli, pokud ho ještě nehrajete. A dejte mi vědět vy, co si to teprve třeba budete kupovat. Nebo spíš takhle, jestli byste si to vůbec koupili, vy co to třeba nemáte. Takovou hru. Myslím si, že graficky se vyrovná úplně v pohodě Diablo 3, což furt není vůbec špatný. S tím, že tam bude ten nový datáč. A bude tam hromada nového obsahu. Jsou tam mody a určitě jich teďka bude hodně přibývat, protože s novým datáčem se to zase rozpohybuje. Tak si myslím, že se koukáme na hru, která se 2024 bude hodně hrát. A zároveň, že jo, má být Titan Quest 2, kterou se tady na kanále taky všichni těšíme. Myslím si, že si ji budeme taky recenzovat. I když jsem teda moc zvědavý, jak to pojmou, doufám, že ty základní mechaniky, které byly v Titan Quest 1, tam zůstanou. Ale už i ty mody, co jsou tady na tu hru, jsem koukal, tak mají hromadu nových těch klas, jakože tam je nějaký třeba alchymista, že můžete hrát za alchymistu a tak dále, takže to si chci pak vyzkoušet. Je tam priest třeba.
musím ale říct, že některé ty klasy, jak jsem říkal na startu, že některé ty klasy se blbě kombinujou, tak jako ono fakt s čím jiným chcete moc kombinovat toho demolitionista a v té základní hře, jo, možná třeba s tím s nějakým tím elementalistou nebo s něčím, ale jinak tam jako nemá úplně moc na výběr, protože ty ostatní klasy jsou docela na blízko, mi přijde. Jedině, že byste z něčeho brali pasivky. Hele, 11. level, můžu si dát helmu. Helma, která nám dává burn damage, takže to se rozhodně hodí. Spoustu dalších věcí. Líbí se mi, že tady je i ten preview, že se to dynamicky mění. To je paráda. Tak, na konci jeskyně na nás čekají bosandi. A ještě jsem chtěl říct, že já tu hru nemám v češtině, ale mám pocit, že ta čeština do toho jde. Tak já to ještě ověřím před koncí této recenze a zkusím vám tam tu češtinu nahodit, jestli to funguje, protože já nevím, jestli to furt jde, když tam byl ten nový update. Nebo jestli vůbec nějaká čeština teda do toho je, ale mám pocit, že mi někdo psal, že jo. Takže to zkusíme. Tak pojď. Nabijeme těch šmejde. A, dobrá práce. Padá hodně těch zelených itemů, já nemyslím, že je to dobrý. Mně přijde, že jo. A mi pak napíšete, ale Viktore, zelený. Nejhorší. Už si na sebe dáváš zelený itemy, proč to se nemáš? Nebo nějaký jiný. Poušel jsem najít tu češtinu na internetu chat a koukal jsem se, že našel jsem nějaký fórum, je nějaká stránka grimdawn.cz, která odkazuje na jinou stránku, kde si tu češtinu údajně můžete stáhnout, ale v komentářích bylo napsané, že ta čeština je po novém updateu 1.2 rozbitá, nenašel jsem žádnej follow-up nebo něco dalšího, nějaký informace o tom, že by na tom někdo pracoval nebo že by to někdo updateoval, takže češtinu tam teďka nemám. Pokud bych se mýlil a někdo z vás věděl o funkční češtině, tak mi určitě můžete napsat do komentářů, poslat tam třeba odkaz, nebo mi napsat na Discord. Odkaz máte v popisku videa a na našem Discordu už je asi 2000 lidí, takže určitě se tam přijdejte, protože tam řešíme RPG věci každým dnem. A krom toho jsem vám chtěl ukázat, že tady máte takovou bednu, kde si můžete dávat všechny ty vaše věci. No tohle vám ještě musím ukázat. Tady za rohem na nás čekalo poslední to rare monstrum. Negan the Withered. To je jak Negan z toho, z Walking Dead. To je docela moje oblíbená postava. Ze začátku jsem ho nesnášel, ale časem se z něj stál docela dobrý týpek. Co o to vystrčet? Chviličku jsem tady ještě levelil, bloudil a našel jsem další zajímavou mechaniku. A tím, že vlastně vy občas otvíráte truhly, tak sbíráte ty iron bits, nějaký ty prostě kousky železa a tak dále, možná i nějaký další materiály. A vypadalo to ze začátku, že ty materiály se používají na restartování těch bodů, aspoň to tam bylo zobrazený. Ale teď jsem si tady uvědomil, že u některých věcí, když na ně kliknete takhle ve světě, tak je můžete opravit a vidíte, že to bude třeba stát 3 skrepy a 5000 iron bitů. Takže já tady mám třeba u sebe 6 těch skrepů. Nevím, kolik teda u sebe mám těch iron bitů, ani nevím, kde to jako popravdě zjistím, ale zkusím to. Jo, tady to možná bude, ne? Ne, to jsou peníze. Tak opravdu nevím, ale zkusíme to. Musíme to opravit. A opravil se nám most a tím jsme si vlastně otevřeli asi nejspíše další lokaci, nebo respektive jednu z cest. Jo, a ono to dává i smysl, takže iron bity jsou zároveň i peníze, takže se tady platí jako železem, asi něco takového, nebo kouskama železa. A my teďka máme teda na výběr, že buď to půjdeme jeskyní, nebo půjdeme po mostě. Možná to jsou dvě různé cesty, možná to je jako nás zavede na stejný místo, ale minimálně je to dost zajímavý. A zároveň se nám tady otevřel i portál, takže taky paráda. Protože tady v této části bych to tak nějak rád docela ukončil, tohle story review pro dnešek, a byl bych moc rád, kdybyste mi vy hlavně napsali, co byste od těchto videí očekávali. Jestli by vás zajímaly víc ty buildy, nebo ten postup tou kampaní, nebo například třeba nějaký zajímavý informace okolo, jestli chcete vidět ty módy, jestli chcete vidět třeba nějaký prostě zajímavosti. Takže mi dejte určitě vědět do komentářů, co vás zajímá, já budu moc rád i za vaše rady, na který jsem se ptal tak nějak v průběhu toho hraní. A ještě jsem vám chtěl teda ukázat, jak jsem si nakonec vymyslel tu postavu. Nakonec teda půjdu kombinaci Demolitionist, to je tak blbý slovo, a Inquisitor. A budu vlastně v podstatě fungovat na tom principu těch duálních bambitek se střílením prostě ohnivých střel a výbušných střel, což tady mi nabízí tenhle ten Bursting Round. Takže range expertizu si vymaxuju, bursting ground si vymaxuju, tyhle ty věci na lepší kulky si vymaxuju, ty ohnivý aury, a myslím, že takhle by to mohlo zajímavě fungovat. Nejsem si ještě jistý, co s tím devoušnem, jestli půjdu takhle směrem tady na tyhle ty dvojstřely nebo něco podobného, takže mi dejte vědět, co se k tomu třeba tak hraje podle vás, a já budu moc rád, když mi napíšete. A tady ještě máte takovou ukázku toho, jak teďka už to dává damage a jak to vybuchuje ty kulky, dává to opravdu neskutečný bomby, takže tenhle ten build mě zatím moc baví.
zajímavý. Hodně bych ocenil, kdyby v té hře bylo trošku víc těch aktivních spelů. Ale vidíte, že už jsem dal tady 546 damage, jo, tím výbuchem, takže teď už trává opravdu neskutečný bomby a tak dále. Takže tady bych to dneska ukončil, já moc děkuju za to, že jste se dívali, pokud chcete vidět další díl, tak rozhodně na tohleto video nahoďte like, pokud tady bude aspoň 30 likeů, tak je to signál, že mám to i dál a rozhodně si taky můžete nahodit odběr, pokud vás to bavilo. Mějte se skvěle a vidíme se u dalšího videa, který na tomhle tom kanále vychází každý druhý den a v těch lichých dnech jsou tady samozřejmě streamy, takže se budu těšit a mějte se skvěle. Čego.